Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka. Dnes se s naším speciálním reportérem Tomášem Plhoněm podíváme za někým, kdo je u nás v našem pořadu, tak říkajíc, pečený, vařený. Ano, za Kateřinou Konečnou. Dobrý den, vítejte u našeho oblíbeného pořadu Peče celý gulag. Dneska tady máme jako hosty naši oblíbenou komunistku Kateřinu Konečnou. To si pište. A neúspěšnou dezinformátorku Petru Rédovou. Přesně tak. A čím pak naše vězně v gulagu potěšíme dnes? Bábovkou. Výborně. A vy jste sakra kdo? No, radši vypadněte, nebo vás tam zavřít na samotku. Tak holky, jdeme na to. Pečení, to je láska. Peče celá země. Tak koukám, že tady už se plní pracovní normy na 120%. Jenomže já vám něco prozradím. Jo? Jediný, co si pamatuju z pečení bábovky, je strašně dobré porcka. To je fajn, že jste si trochu přihla, vůbec to nevadí. Hlavně, že to bude bábovku připomínat, ale nejdůležitější je, co se skrývá uvnitř. Můžeš to začít míchat klidně, já bych to jinak mohla rozšlehat, jo. No, to je smrad, co tam mícháme do toho. Paštiku. No, z toho se někomu udělá pěkně šoufl. Co tam máme dál? Tlačenky, klobásky. Slušný, ale pořád to není jistý. Tamhle máte jet na krysy, ať to je jistota. To tam sypte víc, to se nestyďte. Dobře, tak já ti věřím. No to mi věřte, z toho nějakého disidenta prašivýho pěkně rozbolí břicho. Ještě tam dejte ty zkažený vejce, ať ho pěkně potrápíme. Mama na to má nůž, protože ne, dobře. Koukám, že maminka je taky komunistka, ale my to dneska nemůžeme dělat takhle o Katě. Dneska to nejde jako s Horákovou. A víš, jak dopadla? No jasně, oběsili jste jí. Než jsem se k ní dostala. No neboj, Kačenko, najdem nějaký jiný kontrarevoluční živly. Hlavně je najít viníka vždycky, to je důležitý. Přesně, ale teď kde hledat, že jo? Já vám se toho spadnu, dámy, jo, malinko, ty vole, to pak vypadá dobře. No vidíte, jdete jak na zavolanou, jen si pěkně olízněte ty vařečky. Hada ne, nerada o někom říkám, že je to blbec, jo? Pst, Kačenko, jenom ať ochutná. Omlouvám se, zrovna myslela sebe. No nevadí, tak se pustme do díla. Jak dlouho se peče bábovka? Já nevím, není to jedno. 1500 dní. No, tak dlouho vy už tady nebudete. Ale teď jenom nevím, co s tímhle videem, aby to někdo nepoužil jako důkazní materiál proti nám. Tak dneska v tom digitálním světě se dá nastříhat všechno, co budem vykládat. No, to je pravda. Tak, dobrou chuť. To je dobrý. A dámy a pánové, to byl Tomáš Plhoň. Mějte se hezky a dávejte na se pozor.